Tak pane trenére, k jakému soupeři se dá Tobol Kostanaj přirovnat? Bavili jsme se o tom v kabině, myslím si, že ten tým je na úrovni určitě týmu kolem 8. a 9. místa naší ligy, takže rozhodně to není špatný soupeř. Vyřadili letos v konferenční lize Finy, vyřadili Basilej, vyřadili tam teď v posledním tom kole Derry City. Určitě to není špatný tým, má tam rychlostní hráče a většinou kvalitní na míči, takže my musíme být obrovsky obezřetní v defenzivě a každou naši situaci, která se nám naskytne dopředu, chceme využít, takže letíme do Kostané pro to, aby jsme uhráli velmi dobrý výsledek do odvety a samozřejmě to nejlepší je přivízt výhru. Jak jste ten režim celkově přizpůsobili k tomu náročnému cestování, které nás čeká? No, samozřejmě z těch týmů asi to bylo nejhorší, co se týče to cestování pro nás dostat Kostanaj. Stalo se, takže jsme to přizpůsobili, takže zachováme normálně náš klasický režim, co se týče toho času, nebudeme se podřizovat posunu. Spát budeme chodit pozdě v noci, budeme snídat v čase, kdy tam bude oběd a nechceme kvůli těm dvou dům klukům tam přehazovat ten rytmus, takže zůstáváme normálně v našem tady evropském časovém pásmu a zůstáváme tak, aby jsme na to byli nachystaný a aby ten organismus nedostal na ty dva dny nějaký šok, takže zůstáváme v našem režimu. Tomáši, čeká nás dlouhá cesta. Jak plánuješ trávit čas v letadle? No, tak mám stažený nějaký seriály, filmy, vím, že to bude dlouhý, takže se tam budu muset určitě projít po letadle, protože já na takovýchhle cestách vůbec nespím, kor v letadle nebo takhle, takže určitě to bude dlouhý, ale to zvládnem. Co zatím o Tobolu víte? Tak viděli jsme na videu, víme, že to je nepříjemný soupeř, mají rychlý kraje, takže hlavně ten Vukarinovič, taky rychlej, umí hodně s balonem, takže ta levá strana je tak šikovná, takže budeme si na to muset dávat pozor, ale nechtěl bych se bavit o nich, ale spíš radši o nás, protože si myslím, že momentálně jsme v výborné situaci, máme za sebou asi 5 nebo 6 vítězství v řadě, takže si myslím, že to by nás mělo posunout v hlavě, že bychom se všichni měli cítit dobře, takže to bude, myslím si, klíč úspěchu. Jaký zápas očekáváš? Tak určitě to bude bojovný, viděli jsme vlastně něco, jak hráli s tím Derry City vlastně, tak do toho šlapali, určitě nevynechají žádný souboj, budou do toho chodit agresivně, mají tam spoustu, myslím, Srbů, takže to bude určitě nepříjemný, ale musíme se s tím vypořádat a i s tou atmosférou možná, co tam bude, nějaká bouřlivá, jestli tam teda nějaký fanoušci tam budou, takže jsem na to sám zvědavý, ale myslím si, že to zvládneme. Tomáši, děkuji, hodně štěstí ve čtvrtek. Díky, vidíme se.